Strana 35, slovní úloha 2E. Pojďme se na ní podívat. Tak, v pondělí v 7 hodin ráno byla naměřená teplota 7 c V úterý 9 c a ve středu 15 stupňů Celzia. Jaká byla teplota v 7 hodin ráno ve čtvrtek, když víme, že průměrná ranní teplota od pondělí do čtvrtka byla 10 stupňů Celzia. Tak pozor, tohle to si musím udělat nějaký zápis. Takže od kdy měříme? Měřím pondělí, pondělí, potom úterý, středu a ještě měřím čtvrtek. Tak jak to bylo? Že to bylo v 7 hodin ráno, to je sice hezky, ale do zápisu se mi to nehodí, ale hodí se mi tam, že je tam že 7 stupňů Celsia v pondělí, v úterý 9 stupňů, to je pro mě důležité ve středu, dokonce 15 stupňů Celsia a teďka nevím čtvrtek, ale vím, že průměrná teplota za všechny čtyři dny byla 10 stupňů Celzia. Tak a teďka já mám vypočítat, kolik stupňů bylo v 7 hodin to v 7 hodin ve čtvrtek. Jak to mám udělat? Tak, jak se dostal ten průměr? Tím, že se sečetly všechny čtyři, Dny a vydělil se čtyřma a to je potom deset. Hele, já to vemu v obráceně. Čili já když deset vynásobím čtyřmi, tak to je čtyřicet, to je vlastně ten součet a já od těch čtyřiceti odečtu ty tři známé dny minus sedm plus devět Plus 15, takže to máme 40 minus, jej dá 7 plus 9, to máme 16 plus 15, 31. Takže se to rovná 9 stupňů. Takže ve čtvrtek bylo 9 stupňů. Hm? Podíváme se na řešení. Jo, je to tak. A jak to počítali? Nevíme, kolik. 40 děl... No, 4 rovná se 10. No a já jsem to vzal obráceně, já jsem se dopočítal k těm 40 a od toho jsem to odečel. Dobře, tohle byla velice zajímavá slovní úloha a bylo potřeba na ní uvažu... u ní uvažovat trošku jinak.